Цикліста Везлінія має ніколи дальших доводів к радості. На кінці зажі був теж новий усек циклостезки, який споїл з лінь от Раковіце. А тето удалості ми поговоримо з раднім з лінського краю Йозефом Новаком. Добрий день, пане Новаку. Як циклісти ще може довго чекав на отевження того усоку циклостезки? Як се вам то подарило поставити? Tak trvalo nám to 3 roky, samozřejmě nejdůležitější jsou přípravné práce. Co se týká cyklostezky, tak cyklostezka vede po levém břehu řeky Dřevnice, navazuje za supermarketem Unihobby a pak tam navazuje až na tu část, kterou postavilo a v září v podstatě otevřelo město Otrokovice. A jaké neobvyklé problémy jste museli řešit? Problémů bylo strašně moc, vzpomenu hlavně výkupy pozemků, protože se samozřejmě jedná o liniovou stavbu a tam se setkáváte s mnohými vlastníky. Moje poslední otázka se týká dalších plánů na rozvoj cyklistiky ve městě. Tak samozřejmě my víme, že máme akce, které v podstatě jsme dobudovali, teď máme akce, které začínáme, mezi to patří samozřejmě přístupové cesty v centrální části města Zlína, děláme bezbariérovou část 2. etapu, no a chceme samozřejmě připravit do budoucna další projekty. A naša univerzita, právě fakulta marketingu, provedla velmi zajímavý průzkum. Jestli dovolíte, já vám to prezentuju. Dozvěděli jsme se, že počet sportovních objektů, konkrétně cyklostezek, přímo působí na výsledky studentů. Je to krásně vidět na tomto diagramu. Takže to je úžasné, když budou mít cyklostezek ve Zlíně, tak v podstatě studenti budou mít lepší výsledky. Jestli ta cyklistika tak pozitivně působí na lidský život, náš ateliér animace připravil pro Zlínský kraj logotyp a krátký příběh animovaného filmu. A s touto postavičkou. No, jmenuje se Kolorád. Kolorád. Zabili jsme tu čárku. Já myslím, že to je výborná myšlenka, něco podobného mají v podstatě v Brně. Mohli by ještě poděkovat našemu ateliéru animace za... To trvalo několik času. No, postavička je to nádherná, já si myslím, že ji určitě využijete a moc se mi to teda líbí a myslím, že je potřeba vašemu ateliéru hodně poděkovat a popřát hodně úspěchů. Já vám moc děkuji za tento rozhovor a ještě jedna věc. Já vím, že jste vášnivý cyklista, takže já vám nabízím společný projekt na kole po nové stezky, aby naši diváci zjistili, jak je důležité sportovat. Určitě, rád toho využiju. My jsme se s paním radním přemístili do této krásné cyklostezky. A já vás se chci zeptat, jestli chcete něco říct našim divákům. Tak já bych rád všechny cyklisty strašně rád pozdravil a pozval na úterní cyklojízdu neformální. Vyjíždíme ve 4 hodiny od radnice. Já vám děkuju. Pro televizi Neon, Ilja Gurjanov. My už pojedeme.